Dobrý den, začínají zprávy Jihočeské televize. Vítejte u jejich sledování. Výtopna kaplice čeká na povolení k trvalému provozu. Krajský úřad přerušil správní řízení. V ovocných sadech v Chelčicích na Strakonicku zachraňují letošní úrodu speciální čmeláci. Opylují stromy i při nízkých teplotách a nevadí jim ani mrholení. Dopravní komplikace na Českokrumlovsku končí. V noci na středu se otevře železniční přejezd na Kaplickém nádraží. Jihočeská města stále řeší problémy se zpřísněním emisních limitů v teplárnách. Nařízení začne platit od ledna 2018. Kaplice na Českokrumlovsku vyzkoušela směs hnědého uhlí a tuhého alternativního paliva. Měření zkušební laboratoře ukázalo, že splní emisní limity. Krajský úřad však zatím povolení ke změně paliva nevydal. Výtopna v Kaplici má kotle na hnědé uhlí. Vytápění tímto palivem ale nesplňuje přísnější limity. Technické služby proto v roce 2016 provedly na dvou kotlích palivovou zkoušku, při které použili směs 70% hnědého uhlí a 30% tuhých alternativních paliv. Máme informace, že ano, že to dopadlo v pořádku, ale čekáme na rozhodnutí, aby jsme mohli pokračovat a říct definitivně ano, jdeme do této technologie. Měření emisí zajistila akreditovaná zkušební laboratoř z Prahy. Podle protokolu, který máme k dispozici, splnilo spalování směsi přísnější limity. Jihočeský krajský úřad si to ale nemyslí. Podle nás ta zkouška nebyla dostatečná, protože plně nevyhovovala vlastně podmínkám prováděcího předpisu, jak měla tato zkouška být provedena. Kaplické technické služby požádali už v zimě odbor životního prostředí o povolení ke změně paliva. Krajský úřad ale správní řízení přerušil. Lhůtu na odpověď prodloužil až do konce června. Čekáme na posudek Ministerstva životního prostředí, přesně řečeno na vyjádření, zda ten záměr půjde do procesu EIA či nikoliv. Kraj rozhodnout nechce a spoléhá na rozhodnutí ministerstva. Tím se ale rozhodnutí posouvá. Musíme si uvědomit, že topná sezona začne ne v lednu 2018, ale začne už nejpozději v září a do té doby bychom rádi věděli, jak budeme topit a čím budeme topit. Kaplice se 7000 obyvateli potřebuje vidět, jakou technologii má pro výtopnu zvolit. Nejde jen o ekologii, ale také o velké peníze. Jiné technologie by stály až miliardu korun. To si nemůže dovolit Kaplice ani mnohem větší města. Ta cena se bude odrážet do tepla, do ceny tepla pro naše obyvatele města. Provozovatel našel levnější a zároveň ekologické řešení. Použití směsi hnědého uhlí a tuhých alternativních paliv. Z hlediska zákona o ochraně ovzduší, i když je TAP certifikovaný, tak stále se posuzuje, že se jedná o spalování odpadu. Tuhá alternativní paliva mají certifikát, to znamená, že by mělo jít o výrobek a ne o odpad. Výklad zákona není jednoznačný a tak si s ním úředníci neví rady. Jejich nerozhodnost ale může mít dopad na existenci tepláren a cenu tepla. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Speciální čmeláci zachraňují úrodu v ovocných sadech v Chelčicích na Strakonicku. Včely totiž kvůli chladnému počasí nelétají a nestačí tak opylovat už rozkvetlé stromy. V Chelčicích proto vysadili do sadu tisíce speciálních čmeláků, kterým nevadí nízké teploty ani mrholení. Slunečná obloha a přibližně 15 stupňů. Při takových podmínkách létají včely a opylovávají stromy. I když jsou už rozkvetlé, nemá je kdo opylovat, protože včely kvůli špatnému počasí nelétají. Proto do ovocných sadů v Chelčicích na Strakonicku vysadili speciální čmeláky. Čmeláci na rozdíl od včel i za takovýchto podmínek, kdy je pod mrakem, kdy fouká vítr, může i mrholit a jsou teploty nad 8 stupňů, ale máme vyzkoušeno, že i při 5 stupních lítají. Tak prostě lítají a pracují. Včely nejsou tohodle schopny. Nejenže včel je velmi málo, ale kvůli chladnému počasí zatím téměř nelétali. Sadařům tak čmeláci zachraňují letošní úrodu. Zdálo se před 3 týdny, že bude rychlé, teplé, nádherné jaro. A po jednom víkendu se to změnilo tak, že jsme měli obavy, že nám všechno zmrzne. Naštěstí tedy vydrželo nám aspoň na průměrnou úrodu nebo na nějakou nižší úrodu, ale tu musíme mít zajištěnou tím opylením. Tito čmeláci jsou velmi pracovití, létají od rána až do večera. Jsou větší než třeba včely a ztrácí díky tomu míň tepla a dokážou si díl udržet svoje teplo tělesné. Od poloviny dubna mají v ovocných sadech v Chelčicích 41 úlů. Jde tak o tisíce čmeláků.
Pořizujeme si je každý rok už preventivně, protože víme, že vždycky přijde takováhle doba, kdy to není příliš vhodné na opylení těmi včelami a jinými opylovači. Teď jsou úly rozmístěné ve višňových sadech. Ovocnáři je ale postupně přemístí i na švestky nebo jabloně. Lucie Znojová, Jihočeská televize. Českobudějovičtí dopravní policisté hledají svědky páteční vážné nehody. Ta se stala krátce před 14:30 odpoledne na křižovatce před obchodním centrem Mercury. Mladá žena přecházela po přechodu směrem k vlakovému nádraží. V tu chvíli ji srazil projíždějící autobus. Chodkyně utrpěla vážná zranění. Pokud jste nehodu viděli, volejte na linku 158. Po zisku mistrovského titulu přišly v českobudějovickém Jihostroji hráčské změny. V týmu končí kapitán Filip Habr, kterého má nahradit Filip Palgut z Příbrami. Dalším novým volejbalistou v Jihostroji bude Filip Křesťan. Kladenský Univerzál byl v uplynulé sezóně nejvíce bodujícím hráčem extraligy. V Budějovicích naopak končí Sebastian Gevert a Američan Colin Hackworth. Objížďky na hlavním tahu z Českých Budějovic do Dolního Dvořiště skončí. Ve středu 3. května se po rekonstrukci otevře železniční přejezd v Kaplici nádraží. Řidičům, kteří museli místo objíždět, se tak konečně uleví. Trápení řidičů při cestě z Českých Budějovic do Kaplice nebo na Dolní Dvořiště a opačným směrem končí. Uzavírka přejezdu komplikovala cestu dopravcům i šoférům osobních aut. V úterý odpoledne ještě finišovaly práce na rekonstrukci železničního přejezdu na Kaplickém nádraží. Dlouhodobě plánovaná oprava byla nutná. Přes starý a rozbitý přejezd se už nedalo jezdit. Správa železniční dopravní cesty se proto pustila do jeho kompletní rekonstrukce. Tak dělal se spodek, odvodnění spodku, svršek a přejezdové zabezpečovací zařízení. Novinkou moderního přejezdu bude sekvenční sklápění závor. Firmám komplikovalo práci počasí. A nejhorší byl pátek, kdy byla ta sněhová kalamita. O prodlouženém víkendu nebyla v provozu obalovna směsi. Firma, která pokládala živičný povrch, proto na přejezdu pracovala v úterý. Jednokolejnou trať na Kaplickém nádraží zprovoznili v sobotu. Od té doby jezdí vlaky z České republiky do Rakouska. Největší problémy byly ale na silnicích. Řidiči objížděli nádraží přes Trhové Sviny nebo přes Lipno. Některé kamiony poškodily místní komunikace v okolí Netřebic. Uzavírka ale naštěstí končí. Přejezd bychom měli otevřít 3. května ve 3 hodiny ráno. Železniční přejezd na Kaplickém nádraží bude znovu průjezdný. Starostové obcí chtějí jednat s investorem stavby a krajem o opravách silnic na objízdných trasách. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Českobudějovická radnice chystá nákladnou rekonstrukci bývalých kasáren na Žižkově třídě. Opravy vyjdou na zhruba 300 milionů korun. Podle prvních plánů by se do budovy mohly nastěhovat některé odbory radnice. Ve hře je také přestěhování služebny městské policie. Rekonstrukce začne nejdříve v roce 2019. Hokejový útočník Václav Nedorost je podle očekávání novou posilou českobudějovického Motoru. Bývalý hráč Slovanu Bratislava podepsal s vedením klubu roční smlouvu. Odchovanec českobudějovického hokeje by měl patřit k oporám týmu v příští sezóně. Do Motoru se vrací také 19-letý obránce Kachyňa. Na Píseckém Jiráskově nábřeží se v úterý otevřel speciální bosonohý chodník. 10 metrů dlouhá stezka s různými povrchy je určena hlavně pro děti. Chůze po chodníku prospívá zdraví chodidel. O jeho vznik se zasloužily hlavně maminky. Nápad vybudovat na Jiráskově nábřeží v Písku bosonohý chodník dostala paní Jana Hrubcová kvůli nesprávné chůzi svého dítěte. Protože mám dítě sama, malý, který mělo problém s chozením a vyřešilo se to ve směs tím, že jsme chodili na boso celý léto a na podzim jsme vyřešili veškeré problémy, které jsme s chůzí měli. Společně s ostatními maminkami se rozhodla problémům s chozením u malých dětí částečně předejít právě postavením speciálního chodníku. Ten kombinuje několik přírodních povrchů. Je tam štěrk, šišky, písek, kůra, kulatiny, oblásky, jehličnatý povrch. Děti se na chodníku vyřádily. Mech a oblásky jim nohy příjemně masírovaly. Jiné povrchy už tak pohodlné nebyly. Kamínky, co jsou úplně na kraji. Ty velký kameny. Z otevření zajímavé atrakce byly nadšené i maminky. Já myslím, že to je bezvadný.
akorát teď si říkám, aby do toho nechodili ty zvířátka, no. Já si myslím, že to je dobrá myšlenka a spojitosti tady s tím přírodním hřištěm, vlastně, který všichni tady známe už jako písečáci, je to opravdu zajímavá věc. Vybudování chodníku stálo 50 tisíc a financovalo ho město Písek. Není ale určený jen pro zábavu. Funguje jako přírodní masáž a nejen na dětské nohy má pozitivní vliv. Pokud když máte jiný povrch, tak to má tendenci jakoby tlačit na ty reflexní body, které jsou zakončené na chodidle, a stimuluje to vlastně ty správné body, aby nezlenivěli. Podobný chodník otevřeli přednedávnem i ve Strakonicích. Z rozhodnutí rady města byl sdružení poskytnut prostor na Podskalí pro tuto iniciativu bosého chodníku. Samozřejmě jak vedení města, tak rada města vítá tuto iniciativu. Petr Studenovský, Jihočeská televize. Ze zpráv Jihočeské televize je to vše. Dnes se ještě můžete podívat na pořad 4 tlapky a potraviny z regionu. Mějte se hezky a brzy na viděnou. Jsou tu zprávy o počasí a u nich vás vítá Veronika Elhotová. Hezký den. Ve středu očekáváme zpočátku polojasno, během dne se ale zatáhne a dorazí i přeháňky nebo bouřky. Večer by pak mělo pršet celkem vydatně. Vítr povane mírný o rychlosti 2 až 5 metrů za sekundu. Odpolední teploty se budou pohybovat vysoko, mezi 15 až 18 stupně Celsia. 18 naměříme na Písecku a také Českobudějovicku, 15 stupňů pak na Prachaticku. Biopředpověď uvádí jen mírnou zátěž na čísle 1. V příštích dnech nás čeká spíše proměnlivá oblačnost. Nevyhneme se ani přeháňkám, ojediněle i bouřkám. Teploty by ale měly být příjemné, kolem 15 stupňů Celsia. Ode mě je to vše a těším se zítra na viděnou. Motorfest. Tomáš Klus. Slza. Tata Boys. Lenny. Monkey Business. To vše a mnohem víc 13. května v Budvar Aréně. Pozor, lístky za akční ceny k dostání v našem fanshopu. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Autobazár EU Automobile je v prodeji ojitých aut s extra zárukou a výhodným financováním na prvním místě www.euautomobile.cz. Více než 50letá historie, přes 700 aktivních členů, 8 zájmových sportů včetně bojových umění, budošinkaj a taekwondo. To je SK Pedagog České Budějovice. Budeme rádi, když přijdeš mezi nás. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům Koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada. Do druhé skupiny FCI patří také knírači. A právě tohle plemeno nám dnes představí paní Lída Želiborová. Dobrý den. Dobrý den. Lído, pojďme možná na začátek říct, jak vůbec vznikali knírači. Ano, to je velice zajímavá otázka. Knírači vznikli vlastně v Německu, víceméně v Bavorsku, a z důvodu toho, že tamní sedláci a statkáři potřebovali psy k pohlídání chlívů, chlévů, stáda, dvorů, svýho majetku, prostě psa univerzálního pro práci zemědělství a požadavku zemědělských pracovníků. Takže
vlastně knírači jako celek vznikli ze psů bavorských. Tito psy byli postupně šlechtěni a byli vlastně zdokonalováni a do toho typu tedy dnešního knírače byli vybíráni ze psů drsnosrstých, s dlouhou srstí v oblasti obočí a okolo nosu. Ano. A taky další chlupy, další srst tedy na nohách, protože to bylo praktický z důvodu tedy ty ochrany toho pejska. Mm-hmm. Pohyboval se v přírodě, v prostředí, které bylo pokryto bodláky a vlastně i ty krysy, které původně byly jeho prací lovení, tak taky byly nebezpečné, takže z tohohle důvodu. Mm-hmm. Knírači tak existují teda v různých velikostních varietách a také v barvách srsti. Pojďme nejdřív k těm velikostním rázům. První velikostní ráz byl vlastně knírač střední. Je to výška od 45 do 48 cm zhruba. Je to z praktických důvodů tato výška, neboť se pes byl skladný, ale byl přitom schopný už ochránit svého pána, ochránit i ten dobytek, i ty prostory tedy toho zemědělského objektu. Potom se tedy vyšlechtil i knírač malý, také z důvodu tedy z počátku toho ochránce jakoby dvora proti škůdcům, proti kůnám, proti myším opět. No a až mezi první a druhou světovou válkou zjistili tedy lidé, že potřebují psa na ohlídání svého majetku a své osoby, tak byl potom vyšlechtěn pes velkého kvadratického tvaru, formátu, tudíž velký knírač. Liší se knírači podle velikostí i povahou? Jsou to jiné povahy, třeba ty malí a velcí? Já myslím, že jsou, že se liší povahou, protože obzvlášť malý knírač a velký knírač, to je si myslím veliký rozdíl. Tito malí knírači byli proto vypěstovaní nebo vyšlechtěni, aby byli v příbytcích, aby dělali lidem radost pro svůj temperament a úžasnou ochotu pracovat a cokoliv dělat. Byli pro obveselení tedy tamní tehdejší šlechty a jsou to pejsci, kteří jsou zvyklí na lidi a na manipulaci s lidmi, jsou zvyklí i poslouchat povely a vykonávat je, aniž by je to sebe míň nějak uráželo. Ale ty střední a velcí jsou psi svébytní, takový trošku, jako říká se, tvrdohlaví, ale není to o tvrdohlavosti, ale spíš o tom, že jsou to plemena zvyklá pracovat samostatně. Tak jako určitě se při dobré stimulaci i s těmito dvěma rázy dá velice dobře pracovat. Energy je mladá energetická společnost, která je na trhu už pátým rokem. Svým zákazníkům nabízí dodávky elektřiny a plynu. Na začátku jsme se snažili pozměnit trh s energiemi, a i když nám mnozí nevěřili, tak už třetím rokem patříme mezi 10 nejrychleji rostoucích dodavatelů elektřiny a plynu. Jsme plně českou společností a patříme do skupiny Pražské energetiky. Společnost nepoužívá kamenné pobočky, díky tomu dosahuje výhodnějších cen pro své zákazníky. Když se nám dovoláte, tak tu změnu poznáte hned, protože neuslyšíte tu takzvanou plechovou hubu, ale rovnou se spojíte s operátorem. Není tu žádný automat, nic podobného, zákazník rovnou mluví s náma na call centru. Gábina Kejhová, Jelenergy, dobrý den, jak vám mohu pomoci? Já jsem určitě hodně uvítala, že tady můžu mluvit sama za sebe, že ta komunikace s těma lidma je taková velice příjemná. Služby energetické společnosti Yellow je možné sjednat také online prostřednictvím webových stránek. Jsou jednoduché yellow.cz, psáno s Y a dvěma L.
Hned na úvodní stránce je formulář, kde se dá získat předběžná úspora. Necháte nám telefonní číslo a e-mail a někdo z operátorů vám dá detailní nabídku. Pokud si nebudete vědět rady, můžete využít online chat, ten se automaticky zobrazí v pravém dolním rohu obrazovky. Yellow Energy dále nabízí zábavní mobilní aplikaci s tipy na výlety. Využívat ji mohou všichni. Zákazníci navíc díky ní mohou získat slevu na vyúčtování. Určitě já tuto aplikaci ráda využívám, protože sama mám 4 děti a vymyslet pro ně na víkend nějakou zábavu, aktivitu je velice náročné. Když se řekne whisky, každý si asi vybaví Skotsko. Věděli jste ale, že i v jižních Čechách se vyrábí whisky podle tradiční skotské receptury? Sen o výborné whisky si plní ve Svachově Lhoce nedaleko Českého Krumlova. Tak si tento výjimečný destilát pojďme představit. Základem pro výrobu kvalitní whisky je voda a samozřejmě slad. Slad pro whisky kupujeme buď v Německu, kde se na to specializují firmy sladovny, a teď už máme i první speciální edici sladu ze Skotska. Slad se rozemele, smíchá s vodou a tepelným procesem se pak aktivují enzymatické procesy. Ta vřečka, která se udělá, tak musí vykvasit. Zase používají se kvasinky, které snáší vysoký obsah alkoholu. V té břečce jsou to kvasinky na rozdíl od pivovarnických kvasnic jiného charakteru. Máme tu výhodu, že ten slad můžeme zpracovat v pivovaru. Nepotřebovali jsme tady dávat další technologii a to zpracování a ty enzymatické procesy si můžeme odregulovat mnohem lépe než v klasické destilérce. Ta břečka vyklasí, jakmile se dosáhne procenta alkoholu, který chceme v té břečce mít, tak potom se to teprve z pivovaru převeze sem do destilerky a tady na destileční koloně se dělá první pálení, pak se ten lighter sebere, což je ten hrubý destilát, a přepaluje se to ještě jednou. Stejně se vyrábí whisky i ve Skotsku, tedy způsobem dvoukotlového pálení. Lihovitost je potřeba upravit, destilát se tedy naředí a pak už putuje do dubových sudů, kde whisky odpočívá a zraje minimálně 3 roky a 1 den. Používáme použité sudy, což znamená sudy, které už prošly nějakým procesem zrání. Vlastně ta čerstvost těch taninů a přiměných látek už je pryč. Víceméně jsou to sudy po bourbonu. Výběr sudu je velice důležitý, má totiž vliv na kvalitu a charakter budoucí whisky. Whisky dostává jakoby nejenom barvu, ale dostává tam vlastně ty tóny z toho dřeva a díky tomu, že to je přepálený a použijí tak vlastně ten karamel a další tady ty věci, do té whisky samozřejmě přechází do toho destilátu. Bez dobrýho sudu neuděláte dobrou whisky, to nejde. I když pravá whisky opustí dubové sudy až za 2 roky, už letos v zimě se bude poprvé ochutnávat takzvaná single malt whisky. Bude to dvouletý whiskový destilát, protože ještě nemůže se to nazvat jakoby whisky z hlediska legislativy. Ale je to ve Skotsku obecný trend, kde vlastně ty destilerky připravují toho zákazníka, na co se můžou těšit. Dobrá kvalitní whisky by se měla pít pomalu. Potřebuje čas a trpělivost. A samozřejmě je potřeba si dobře vybrat ten správný druh. Podle vůně by si člověk měl vybrat whisky, kterou bude pít. A když je v baru, tak by měl tomu barmanovi říct, vlastně, co má rád za chutě. Jestli má rád sladký, kyselý, hořký, jemný, aromatický a další. A podle toho tu whisky si vybrat. To whisky měl nechat chvilku vydýchat, pak bych měl přičichnout, pak bych měl ještě přičichnout, ochutnat, počkat, dát do toho pár kapek vlažní vody, aby se ta whisky zeměla. Ve Skotsku se k whisky chovají s velkou úctou. Každý Skot se s whisky nejdříve přivítá, zeptá se, jak se má, a po prvním napití poděkuje. Vždyť skotská je odborníky považována za jednu z nejlepších na světě. Typy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Jsou tu typy pro volný čas.
Teď je ten nejlepší čas k návštěvě zoologické zahrady v Hluboké nad Vltavou. Je tu celá řada nově narozených mláďat a nejen to. Uvidíte tu zhruba 300 druhů zvířat. Zoo se věnuje hlavně chovu zvířat pocházejících z Evropy a z mírného klimatu Asie a hlavně druhů žijících v přírodě České republiky. Nechybí ale ani menší expozice představující faunu i flóru Austrálie, Jižní Ameriky a Afriky. V sobotu 6. května oslavíme konec druhé světové války v Českém Krumlově. Hlavním lákadlem letošních oslav bude maketa letounu Supermarine Spitfire v reálné velikosti, která bude k vidění na náměstí Svornosti. Ve 14 hodin se v areálu za bazénem u Chvalšenské ulice odehraje bitva o Český Krumlov. Desítky nadšenců tu navodí atmosféru skutečné válečné vřavy. V 15:30 bude ve foaje městského divadla zahájena vernisáž výstavy František Mach Konec druhé světové války ve Velešině. A teď tu máme pozvánku na jarní koncert, který se uskuteční v neděli 7. května v Křemži. Název koncertu je Láskyplné zpívání a užít si ho můžete v sálu radnice od 18 hodin. Vstupné je dobrovolné. Velká jarní cyklojízda Budějovicemi je opět tady. Tentokrát se jede v sobotu 14. května. Sraz bude ve 3 odpoledne na náměstí Přemysla Otakara II. Výjíždět by se mělo v 15:45 a trasa bude mít okolo 5 kilometrů. Pojede se v poklidném tempu a za účasti městské policie. Cyklojízda skončí u Slávie. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Prodejní sklad Kameniva pro vás otevřela v Českých Budějovicích na Okružní ulici společnost Kámen a písek. Více na www.kamen-ck.cz. Jsme vám blíž. Šetřete svůj čas a nechte to na profesionálech. Společnost Dihoscard zajistí optimální řešení likvidace vašich dat s ohledem na vaše individuální potřeby. Trápí vás nepřeberné možnosti pojištění a nepřehlednost nabídek pojišťoven? Svěřte se do rukou společnosti FM Partner, nezávislého poradce ve světě pojištění a financí s více jak 20-letou zkušeností. Uzavřením pojistných smluv partnerství s našimi klienty nekončí. Náš tým specialistů vám pomůže s komunikací s pojišťovnou. FM Partner, váš partner ve světě pojištění a financí. Právě dnes je ten správný den na kvalitní pohyb. Navštivte luxusní a špičkově vybavené fitness a wellness s výhledem na centrum Českých Budějovic. Navštivte Kvalita Profi Fitness. www.kvalitafitness.cz. Chcete ochutnat to nejlepší z české i světové gastronomie? Zkusit delikatesy, které byste jinde nenašli? A zažít živé show nebo workshopy pravých kucharských es? Pak navštivte Bosch Fresh Festival, největší gurmánský festival dobrého jídla a pití v České republice. Těšíme se na vás. Funkční oblečení pro děti a dospělé a vše do kočárku a dětských postýlek najdete v naší táborské prodejně. Lifestyleový pořad ze světa módy, kosmetiky a zdravého životního stylu. Těšit se můžete i na zajímavé hosty. Premiérově každý čtvrtek na Jihočeské televizi. Pořadem provází Irena Mikšová společně s úspěšnou modelkou a podnikatelkou Kateřinou Votavovou. Tak, teď tě poprosím, uhni. I zachránci jsou na silnici v ohrožení. Mysli na svoje bezpečí. Ty to zvládneš.